Avizuji, že to téma bude hodně jiné než moji předřečníci, takže trošku přehoďte výhybku. Bude to o tabulkách, číslech, grafech. Bude to také důležité, nebude to o penězích, nebude to tolik o aplikovaném výzkumu, byť se můžeme přijít, jestli to, o čem hovoříme předřečníci, bylo aplikované nebo základní výzkum. Bude to dominantně o základním výzkumu. Na první pohled, když se podíváte ta dvě témata, o kterých chci hovořit, si řeknete, co tam je mezinárodního, ale uvidíte, že tam toho mezinárodního je vlastně hodně, protože pokud chceme, a to tam cítíte, jde o hodnocení vědy, výsledků vědy výzkumných organizací, tak protože v této oblasti nefunguje trh, to už všichni víme, funguje nějaké hodnocení, tak nefungují žádné ceny, tak potřebujeme něco a tím něčím je právě benchmark. A ten benchmark najdeme nejlépe v zahraničí, protože hledat ty benchmarky doma často nevede k dobrým koncům. Takže abych to vlastně dneska stihnul, tak mám jenom dvě témata. To první, vlastně poprvé polooficiálně představím bibliometrickou oporu interního hodnocení VAV na Univerzitě Karlově. Ta druhá věc bude představení. Jsou různé posunky v místním osazenstvu. A teď nevím, co já teď mám šipku a to mi stačí. A druhá bude, že představím aplikaci z českých výzkumných pracovišť, kterou možná někteří, kteří vysíte na síti, znáte, ale ukazuje se, že je velice užitečné to mít možnost představit naživo. Takže k tomu prvnímu tématu. Co bych řekl na úvod? Univerzita Karlova se rozhodla už před několika lety, už ani nevím, jestli 2 roky to bylo, že uskuteční své vlastně historicky první, opravdu pořádné, detailní, kvalitní hodnocení výzkumu a vývoje prostě pro své vlastní potřeby. Samozřejmě univerzita velice dobře věděla, že je tak i zvenku, aby univerzity měly vlastní hodnocení, ale toto opravdu vzniklo do velké míry zevnitř a to hodnocení ještě nedoběhlo, je v nějaké velice pokročilé fázi a je tam opravdu snaha upřímně se podívat na sama sebe. Informace o tom hodnocení se dají najít vlastně na webu, takže já o tom hovořit nebudu, nemá to ani moc smysl, protože já jsem jenom malé kolečko v tom celém mechanismu a o čem budu dneska hovořit je právě o tom mém kolečku, které se nachází někde tady dole v celé té pyramidě. Abyste pochopili smysl toho, co vlastně budu dneska prezentovat, tak musím malinko o té pyramidě říct. Myslím, že pro většinu z vás to nebude překvapení. Je to systém institucionálních hodnocení na univerzitě, kde tomu celému předsedá nějaký board mezinárodních zrenomovaných vědeckých kapacit ze všech oborů. Pod tím jsou 4 panely ve 4 velkých oborových skupinách, Sciences, Humanities, Medical Sciences a Social Sciences. A pod tím je jakási opora, jsou 4 opory, nějaké indikátory o univerzitě, sebeevaluační zprávy, bibliometrická analýza, ta šipka je tam právě, protože o ní budu hovořit dneska a tam bude i to mezinárodní srovnání, což je pro nás klíčové, a potom peer review, to znamená vybrané výsledky, které jsou hodnoceny vzdálenými hodnotiteli. Plus, víme, že COVID příliš nepřije site visits, ale jakási snaha o přímou komunikaci tam určitě je. Takže je to, řekl bych, už dneska poměrně standardní hodnocení, byť ne všude ho mají nebo ho dokončili. A já se budu v dalším věnovat už pouze té bibliometrické opoře. Znova zdůrazňuji, bibliometrie není sama o sobě hodnocením, je to pouze informační opora pro lidi, pro panely a pro ten board, aby byli lépe informovaní a mohli, řekněme, správně posoudit plusy a mínusy univerzity a zvážit doporučení do budoucnosti. Takže my jsme vypracovali velice podrobnou bibliometrickou zprávu, která využívá
starou technologii PDF souboru z důvodu toho, že prostě musíme uspokojit všechny panelisty a říkali jsme si, že nějakou příliš interaktivní podobu bychom mohli někoho překvapit, ale snažili jsme se, abychom využili těch možností, co dává technologie PDF, takže pokud si ten PDF soubor rozkliknete, někdo na začátku možná omdlí, protože má 660 stránek, ale po chvíli zjistí, že ten report je hodně dobře organizován a pokud ví, co chce, to znamená ví, který obor ho zajímá a která instituce, respektive fakulta nebo součást ho zajímá, tak se to zúží samozřejmě už jenom potom na desítky stránek, mezi kterými je velice snadný pohyb. To, co dneska tady dělám já pro ty naše panelisty, dělají video tutoriály v angličtině, které se dají spustit normálně jako na YouTube. Je to docela zábavné, si myslím i. A já to musím teď stihnout během 30 minut, ty naše videa trvají asi hodinu. Takže takhle to vypadá, je tam takhle menu nalevo, které umožňuje tu snadnou orientaci a to, co vám ukážu, budou takové výstřižky z toho. To znamená, já jsem přesvědčen, že ten report sám o sobě je mnohem přehlednější než ty mé výstřižky. My jsme se dohodli s panem projektorem Konvalinkou, že odprezentuji tady jakoby nasdílím to know-how, které ještě vlastně běží, je to stále živé, ale zároveň ještě nebudeme ukazovat jednotlivé názvy fakult, součástí a oborů, prostě, že by to nebylo férové vůči univerzitě, protože stále ještě bych řekl interní proces. Ale ta čísla jsou reálná. Pokud někdo doodhadne, komu patří, tak prostě myslím, že žádný únik tajných informací to nebude. Tak na úplném začátku těm panelistům, kteří možná někteří o Univerzitě Karlově slyšeli poprvé v životě, nemyslím to teď pejorativně, ale prostě univerzity je opravdu v Evropě spousta a nevědí, jak je velká, kolik má fakult a tak dále, tak nabízíme takové úplně jednoduché srovnání lidských zdrojů, jak v těch absolutních počtech tady nahoře, rozdělí nějakou typologii, o které teď nebudu hovořit, prostě do 4 skupin. A dole podle proporcí, takže je možno vidět, kde mají výrazný podíl doktorandi, kde naopak žádné doktorandy nemají, kde mají hodně silný základ těch core akademických pracovníků, kde naopak ho mají velice slabý. Něco, co musím říct, naprostá většina proděkanů pro výzkum uvítala velice hodně, byla informace o věkové a genderové struktuře, kterou ukazuje tento graf, ženy nahoře, muži dole. Vidíte, že ty proporce se poměrně liší fakulta nebo součást od součásti. Je to vlastně taková ukázka, když někdo celý akademický život cpe data do informačního systému univerzity, že z toho systému také mohou vypadnout velice užitečné informace pro řízení. Takže tohle to bylo užitečné nejen pro ty panelisty, ale i přiznávali někteří proděkani. Tak, je tam skupina nad 75, je světlá teda, jo, prosím, protože ono graficky to jako je to lepší ordináru, když ti mladší jsou tmavší. Jinak jako pocitově člověk by řekl, že to stáří přidává vrásky až teď, ale viděli jsme to obráceně. Tak, ale to samozřejmě všichni vědí, že kolik má součástí Univerzita Karlova, že některé fakulty jsou obrovské a některé jsou malé, to samozřejmě my víme velice dobře, ti panelisté to už teď vidí taky velice dobře. Tak. Já nakonec přejdu k tomu reportu, už mám jenom 2-3 slajdy daleko, ale přesto musím říct úplně jednu základní věc, která je popsaná v tom základním popisu, že ten report má 5 subreportů. Na začátku to bylo strašidelně, ale nedalo se to udělat jinak. Jde o to, že univerzita má svůj vlastní systém klasifikace oborů a mám pocit, že to nebude případ jenom Univerzity Karlovy, která si zvolila prostě, že bude mít specifický oborovou strukturu, v čemž je velký problém v tom, že to s ničím nesrovnáte potom. A jak jsem říkal, benchmarking je zcela zásadní a nesrovnáte to ani s jakoukoliv Českou univerzitou Akademii věd a nesrovnáte to samozřejmě se světem. Takže my jsme museli udělat vlastně 2 druhy reportů, jeden takzvaný CUNY reports, které jsou v té struktuře Univerzity Karlovy oborové a potom Ford reporty, které jsou srovnatelné jak národně, tak mezinárodně. Asi jednoduché vysvětlení, prostě 5 reportů nedá se nic dělat, bude tam 5 barev, projdu všechny, budu se víc věnovat těm srovnávacím, to znamená těm národním mezinárodním srovnáním, než těm interním. Tak, na začátku mám takovýhle
obrázek, který asi znáte, já se podívám, co bude následovat. Ano, následovat už budou přesně ty obrázky, které jsou klíčové v té mé prezentaci. Tohle jenom připomenutí a teď mám opět pocit, že můžu přeskočit spoustu věcí, které bych normálně, řekněme, běžným posluchačům vysvětloval dlouho. Jenom připomenu, že když posuzujeme výsledky základního výzkumu, dominantně ve většině oborů se to dá hodnotit na základě článků, ale články ještě není článek jako článek, není časopis jako časopis, takže rozlišujeme význam, vliv vědeckých vliv časopisů a i podle národního systému se to rozlišuje podle relativního pořadí, percentilu časopisu, daného časopisu v určitém oboru. Takže tento obrázek jenom připomíná naší aplikaci, kterou mimochodem budeme brzy aktualizovat pro novější data, budou tam ještě nějaké nové funkcionality, která jednoduše říká, že když si seřadíme v nějakém oboru časopisy od prvního do posledního podle percentilu, podle impact faktoru, tak to vyjde trošku jinak než podle Article Influence Score, což je alternativní, robustnější indikátor významu vědeckého ohlasu časopisů. My s tím hodně pracujeme, tak to připomínám, že teda je to na základě této metodologie. A je to samozřejmě důležitý, jak bych řekl, charakter toho reportu, že teda to není čistá kvantita. Víme, že ta kvantita opět není to pravé ořechové, že ta kvalita je důležitá a už to tady padlo přede mnou v těch prezentacích, že prostě bez té špičkové kvality se ta věda dobrá dělat nedá. Takže to byla vlastně teorie, byť založená na datech. A já teď budu k těm reportům, jak jsem slíbil, málo se věnuji těm interním srovnávacím reportům v té oborové struktuře univerzity. Ten žlutý je o jednotlivých součástech. A já jsem z toho vybral pár grafů, zamazal jsem tam, o kterou součást jde, znalejší asi z těch oborů otypují, o kterou fakultu by mohlo jít, ale pozor, univerzita těchto fakult nemá jenom jedno, má jich víc, takže to nebudete mít určitě jednoduché. Takže úplně na začátku dáváme takovou úplně základní informaci právě o těch počtech lidských zdrojů, v jejich struktuře a o výstupech. Opět, to je strašně důležité, to samozřejmě většinou ti děkani a proděkani a pan rektor vědí, ale už pro ty panelisty je to důležité. To, že někdo vygeneruje 20 článků ve špičkových časopisech, neznamená vůbec nic, pokud nevím, kolik tam je lidí, jestli to je součást velikosti matfizu, anebo nějakého malého centra, které má 20 lidí. Takže tohle je strašně důležité. Také tady je varování o tom, jaká část těch výstupů lze hodnotit bibliometricky. A připomínáme tím panelistům, že vlastně pozor, bibliometrický report vám nemůže říct úplně všechno a možná v tomto oboru u téhle součásti se musíte soustředit na vybrané hodnocení vybraných výsledků sebeoční zprávy, případně site visits, prostě tady tu pravdu nedejte nebo přinejmenším ne celou. Takže já u toho prvního grafu zůstanu trochu déle, protože vysvětlím smysl barev, který je velice důležitý v celém tom reportu. Opět snažíme se velice to všechno zjednodušit. Takže cokoliv je zelené, jsou lidské zdroje. Odstíny už víme, že znamenají ty core až po ty doktorandy. Takže tady vidíme prostě, jak na příslušné součásti X Univerzity Karlovy jsou do různých oborů lidé, takže vidíme tady, že poměrně to koncentrované v těch medical oborech toho panelu, ale vidíme, že i pár lidí je zařazeno v těch sciences, což je asi zřejmě přirozené. A na té pravé straně vidíme absolutní počty výsledků. Ty barvy opět něco znamenají, to modré jsou Web of Science výsledky, které lze hodnotit právě na základě Article Influence Score a zařadit nějak kvalitativně, to bude následovat za chvilku. A pak vidíme šedé výsledky, které bohužel kvalitativně rozlišit nedokážeme, čímž nechceme říct, že jsou špatné, ale jsou tam špatné i dobré, ale ten bibliometrie už nám nepomůže, takže tady například je vidět, že je těch výsledků poměrně dost. Já teď nebudu vysvětlovat, že tam je řada výsledků, které tam vlastně ani nepatří, protože se tam dřív zařazovaly a nikdo nevěděl, že se pak objeví v tomto grafu. Jo? Myslím, že to i změní jistý přístup k zařazování výsledků a systematizaci a že to bude nějaký obrodný proces, ta zpráva. Tak. Potom je informace o lidských zdrojích napříč obory, což je také důležité vědět, jak uvnitř součásti vlastně mám zajištěno to mládí, a kde už teda mám příliš pouze těch starých. I ta genderová struktura samozřejmě je důležitá.
Všimli si, že tam někde jsou čáry, to není chyba programu nebo té grafiky, ale každé hodnocení musí dělat nějaké kompromisy, jinak by nikdy se nerozběhlo. Takže se hodnotí pouze ty obory, v kterých ta součást má být hodnocena, a ne v těch minoritních. Takže tady v těch obrázcích ty obory, kde sice má nějaký výsledek nebo lidi, ale není v ní hodnocena, tak je přeškrtnuta. Aby si to ten panel prostě všimnul, ale zbytečně tomu nevěnoval pozornost těm malým, když použiju slovo okrajových, tak to asi není správné slovo. Ten, kdo tam je, ten človíček, který tam dělá ten výzkum, tak by se to určitě nelíbilo. Ale my tomu rozumíme. Takže jdu dál. A teď už jsme pouze v modré barvě, takže už nám se rozsvítí světlo. Aha, tak to už budou jenom výsledky v Web of Science, v časopisech s AIS Impact Scorem. A vidíme tu opět tu oborovou strukturu, ale teď už vidíme v té kvalitě. Je to publikační výkon, to znamená počet článků, my tomu říkáme output, a to FC předtím v té mezinárodní terminologii znamená fractional counts, to znamená, to je počet článků po odečtení spoluautorských podílů. V tom reportu jsou samozřejmě i ten druhý extrém, to znamená kusy článku, aniž by se zohledňovaly ty autorské podíly. A tady vidíme tu kvalitativní nebo významnou strukturu. Ty v horní polovině žurnálů oborových dle významu jsou ty tmavě modré, tady napravo, a ty světle modré jsou v těch spodních dvou kvadrantech. Tady napravo, aby se to člověku lepší četlo, je vidět ta struktura v procentech, prostě aby to šlo rychle odsypalo. Víme, že pro ty panely je to obrovská práce, ty peníze, které dostávají za to, samozřejmě neodpovídají tomu objemu práce, které tomu věnují. A pak je tam ještě jeden graf, který, já jenom zmíním, že my jsme řešili obrovský problém v tom, že ti zahraniční hodnotitelé neznají oborovou strukturu Univerzity Karlovy. Prostě samozřejmě dokáží přečíst ten název, ale znají spíše tu mezinárodní strukturu, takže my jsme tady udělali ještě ten převodník na Fordy. Takže to samé, co vidíme tady nahoře v struktuře Univerzity Karlovy, vidí oni potom ještě v té struktuře fordovských oborů. Spoustu ne, ale řadu věcí jsem vynechal, jak jsem slíbil, protože máme ještě oborový report ve struktuře univerzity. Já jsem opět vynechal obor, vy to možná někde vyčtete, ne, tady to asi nevyčtete. Každopádně ten oborový report říká, jak jednotlivé fakulty přispívají vlastně k lidským zdrojům. Vidíte, to je to zelené tady. A to je strašně důležité, si myslím, přidaná hodnota toho reportu, že z toho vidíte nejen, kolik se toho tam vyprodukovalo, v jaké kvalitě, ale i kolik lidí zatím stálo. My to tady děláme metodou toho, že se podíváme, kolik tam autorů vlastně v tom daném oboru vlastně je, kolik publikoval za těch 5 let, aspoň jeden výsledek. A potom to ještě osekáme, aby ti autoři publikovali dominantně v tom oboru, abychom prostě tam neměli toho autora kvůli tomu, že náhodně jeden doktor publikoval se mnou nějaký ekonomický článek a stal se z něj ekonom. Jo? To by nebylo dobře, takže tam máme pouze počítáme lidi, kteří dominantně publikují, nebo dominantně. 30% je napsaný. Takže tady vidíte, že různé součásti univerzity přispívají lidskými zdroji v tomto oboru, který já už jsem zapomněl. A máme tam opět tu genderovou a věkovou strukturu, tady byste viděli normálně názvy těch součástí, aby se mohli porovnat. Samozřejmě to potom slouží k tomu i k manažerským rozhodnutím, jestli má smysl mít to vlastně ten samý typ lidských zdrojů na několika fakultách. Někdy to může dávat smysl, někdy to nemusí dávat smysl a tak dále a tak dále. Pro centrální vedení univerzity je strašně důležité. Ty fakulty možná jedny sami o sobě to vědí, ale už to nevědí o té druhé fakultě. Tak. A to je poslední stránka z toho vlastně méně zajímavého reportu. A to je srovnání, které se potom mnohokrát opakuje. A to je srovnání lidských zdrojů, to je ten samý graf, který jsme viděli před chvilkou. A srovnání výstupů, bibliometrických samozřejmě. Úplně v té samé logice, jakou jsem už popisoval, takže už ji znáte, je to jenom trošku obráceno o 90 stupňů. Tady nejsou vidět součásti, to musím takhle slovně říct, tady prostě bude jedna součást UK 1, 2, 3, ty ostatní samozřejmě v tomhle oboru už nepůsobí. Tady je struktura kvalitativní, že ta druhá součást má výrazně lepší strukturu kvalitativní než ty ostatní, naopak ta třetí má vlastně nejhorší, protože vůbec nemá ty špičkové články. A tady vidíte, že to je srovnáme jednou v těch absolutních počtech a jednou v těch fractional counts. My samozřejmě nevíme, bibliometr nám neřekne, jaký je skutečný přínos těch lidí, kteří na tom pracovali z univerzity, ale skutečnost je taková, že to bude někde mezi těmito dvěma extrémy.
A to už je právě na těch panelech, aby se oni toho dobrali nějakým způsobem. V těch reportech ty v součástí měli možnost to vysvětlit, vlastně říct, jaký byl jejich vlastně přínos k tomu publikačnímu výkonu, případně nějakou formou distančního peer review, teda on-site visit, asi neprezenčně. Tak, tohle byla ta vlastně méně důležitá část a teď to srovnání. Já začnu srovnáním národním. Vidíte, že se tam mění barvy nahoře v těch hlavičkách. To je další taková pomůcka pro ty uživatele, aby prostě se koukli, viděli, šedá, to je národní report. Tady by byl obor napsán, který to je. Je tam 1641 žurnálu, takže to bude nějaký opravdu macatý obor. A ta logika zůstává pořád stejná. To znamená pro ty panelisty a pro všechny je to vlastně nakonec strašně pohodlné, protože to pořád stejné na stejné stránce, teda na stejném místě stránky najdou to samé, stejně definováno. Ta barva znamená to samé. Takže tady vidíme lidské zdroje. V daném případě už to není jenom Univerzita Karlova, ale máme tam ještě Masarykovu univerzitu Olomouc, máme tam zbytek všech univerzit, máme tam celou Akademii věd někde a máme tam zbytek všech ostatních výzkumných organizací jiného typu. To můžu prozradit, to je na konci. Úplně. Tohle jsou jenom dvě alternativní míry toho, jak se měří počet vědeckých pracovníků. Víme, že to je vlastně nemožné, aspoň v současné době centrálně nějak vykazovat, ale my to děláme právě na základě té metody identifikace autorů. Samozřejmě, pokud ten člověk za 5 let nepublikoval ani jeden článek ve Web of Science, tak pro nás tam nevstupuje do lidských zdrojů, může tam někde být, může být placen, může to být i neefektivní, ale může to být člověk, který dělá aplikovaný výzkum a samozřejmě nepublikuje články. A o to máme ty panely, aby tohleto všechno posoudili. Jo? My nemůžeme jako dělat zázraky s daty. Možná ještě malinko vylepšíme tu metodu, ale jako zázraky se s ním dělat nedou. Myslím si, že to je na druhé straně obrovská přidaná hodnota. I když jsem se díval do všech těch mezinárodních pokusů, tak tam tohle chybí. Jako. Dá se dělat zázraky s tou output stránkou, s tím publikačním výkonem. Ale jak někoho požádáte, kolik mají peněz a kolik mají lidských zdrojů, tak skončíte špatně. Tam ten benchmarking v podstatě neexistuje. Takže tohle je velice, bych řekl, solidní srovnání. Já už nemusím komentovat, co je to modré, všichni to vědí. Tím, že nevíte, jaké univerzity, teda, kdo tam je, tak to pro vás dost nezajímavé, že ani nevím, jestli univerzita dopadla dobře nebo ne v tomhletom oboru. Samozřejmě Univerzita Karlova musela dopadnout skoro ve všech oborech skoro nejlépe, ale to se dovíte zřejmě, až bude uvolněn report pro veřejnost. Takže já jdu k mezinárodnímu srovnání. Zatím mě čas netlačí, protože tam někdo nemává, ale typu, že to bude tak 10 minut dokonce. 10 minut dokonce. A to náročnější máme před sebou. Takže mezinárodní report. Ale vy už všechno víte. Já už jsem všechno zřejmě polopaticky vysvětlil. Nikdo se neozývá, on ani nemůže, protože jsou všichni vypnutí. Tak já přejdu do zahraničí. Ten náš report pokračuje prostě mezinárodním srovnáním, které má úplně stejnou logiku, akorát, že tady vedle Univerzity Karlovy nejsou ty naše univerzity, ale jsou tam dominantně univerzity z konzorcia for EU+, což si jistě mohou všichni najít teď už na Google, velice rychle vygooglovat, kdo to všechny jsou. Nejsou to všechny, prosím, protože by se vám tam nevešly. Ale logika zůstává opět úplně stejná. Z toho je vidět, že na některé univerzitě tento obor prostě není silný, moc lidských zdrojů tam není, přirozeně tam mají nižší výkon, ale možná ten publikační výkon je výrazně ještě nižší, než mají počet pracovníků a někde naopak, tady dnes u toho velkého, já vím, co to je za univerzitu samozřejmě, tak vypadá, že jsou nejen velký, ale že jsou i dobrý. Což je potom vidět někde tady napravo, kde vidíme tu kvalitativní strukturu. Tam jsem zaslechl Sorbonne. Heidelberg tam je, ale není to tenhle veliký. Sorbonne tam není z důvodu toho, že jak měnila vlastně to svoje institucionální uspořádání, tak se v těch datech mezinárodních z těch afiliací nedá věrohodně vysoudit, co jim patří a co jim nepatří, jak jsme tam radši nedali. Jim jsem to vysvětlil, když jsme spolu měli online Skype a tak dále. Tak. Teď máme tam jediný srovnání citační. Víme, že někdo preferuje publikační výkon a kvalitu časopisu a někdo říká, to potom nemluv, já chci vidět citace, tak tohle, tady máte citace. Tenhle graf ukazuje průměrný počet citací na článek v horní polovině časopisů dle AIS, to je to tmavě šedé, a světle šedé v té spodní polovině. To je důležité, abychom nemíchali ty dva světy dohromady.
A pro snadnost čtení je tady ten graf napravo, který všechno zprůměruje, dělá tam čáru 1 a ukazuje, kdo je vlastně nad průměrem a kdo je pod průměrem. Je to průměr jenom z těch univerzit, které jsou součástí tohle srovnání. Takže tady vidíte, že Univerzita Karlova nedopadla špatně na průměru. Jsou některé jako i horší, ale jsou tam samozřejmě některé i výrazně lepší. Tak. A pak je velice populární tabulka u znalců oboru, u panelistů a samozřejmě i na těch fakultách, která ukazuje časopisy z top 10%, to je těch 10% nejlepších časopisů na světě, to je událost, když tam někdo samozřejmě něco publikuje, kolik článků daná univerzita publikovala. Tady bohužel zase nevidíte ty jména, univerzita je tady na kraji Karlova, tady z toho možná zjistíte, co je to za obor, že jo? Kdo jste znalci, tak National Photonics, no, tak to bude. Tady zase uvádíme ty absolute count a fractional count, zase pro ten panel modře zdůrazňujeme tam, kde vlastně je ten rozdíl veliký, kde hraje obrovskou roli to spoluautorství, kde mají třeba obrovské množství článků, samozřejmě extrém je u nějaké nukleární fyziky, kde může počet článků být 1000 a počet těch pokrácených autorství 1. Jako, jo? Takže ten panel to má relativně jednoduché, protože my tady ho trkneme a řekneme pozor, hele, tady sice to hodně článků, ale musíte se ptát, jaký je skutečně přínos těch lidí tam. Teď si představte, kolik těch oborů je, kolik těch součástí je, takže se velice snadno dostaneme k tomu počtu 660 stránek, ale je tam zajištěná navigace v rámci toho reportu, takže bych řekl, že to je velice pohodlné. Tak, teď už mi nezbývá 10 minut, už jenom 5 minut, tak vám seznámím s naší novou aplikací IDA, nová tak asi měsíc, která poprvé vlastně v České republice detailně, to se dokážeme říct, mapuje citační ohlas většinou základního výzkumu. Opět jenom takové drobné připomenutí, že ta naše analýza nebo ta aplikace pracuje pouze s daty ze světa zachycených databází Web of Science a že existuje zbytek vesmíru, který může být stejně velký, jako je svět Web of Science třeba v humanitách, který prostě není postižen. Fyzikům a chemikům tohle vůbec nevadí a historikům těm by to vadilo strašně, takže historici mě nemusí poslouchat, pokud jim to vadit, není to o nich, bude to prostě o chemii, biochemii a tak dále, bude to o ekonomech, o tom světě, který je velice dobře postižen světem Web of Science a citacemi. A jak to uchopit? V daném případě nemáme publikační výkon, ale máme něco, co je počet citací, což je nějaké nedokonalé, ale jedno z mála měřit, které máme, ohlasu a potenciálního významu výzkumu, který vznikl, byl publikován za cílem, aby byl užíván, citován, diskutován a dál se rozvíjel. Takže ta citace skutečně něco znamená. A pokud je jich hodně, tak ta jejich věrohodnost je docela dobrá. Pokud je jich málo, tak člověk musí být hodně opatrný, aby interpretoval citaci, jakože je dobrá nebo špatná. No. A když se nad tím člověk zamyslí, tak může k tomu přistoupit 2 základními přístupy. Jeden, dívat se, jak se České republice a jejím pracovištím daří atrahovat, získávat citace z těch nejšpičkovějších světových časopisů. Tam, kde píšou nobelisti a tak dále. Samozřejmě se můžeme podívat, jak se jednotlivým pracovištím daří získávat citace z těch nevýznamných časopisů. Je to také informace. Jo? A vší mezi tím. Takže to je náš mod číslo 1, kterému říkám ohlas podle zdrojů citací a díváme se, nebo můžeme se v té aplikaci podívat, například v určitém oboru, všechno je to oborově, to je zcela zásadní, nemůžeme míchat obory dohromady, hrušky, jabka, takže se můžeme například podívat z celého objemu citací z 10% nejšpičkovějších časopisů v ekonomii, řekněme, ať to mám do pusy jednoduché, kolik získali publikace jednotlivých českých pracovišť. Jak se oni vlastně zasloužili o ty citace z nejšpičkovějších časopisů. To je ten jeden pohled. To tady vidíte na tom obrázku, tady těch top 10% světových publikací, až na kopci, teda na tom horním konci, a ty jdou několika málo institucím a ten zbytek získává pouze pár těch citací z těch špičkových časopisů. A pak je druhý pohled, kdy se dívám na jednotlivé články. A dívám se, jak hodně ty jednotlivé články byly citovány, a abych dokázal posoudit, jestli 5 citací za článek je hodně nebo málo, musí mít nějaké srovnání a to srovnání bereme ze zahraničí.
A to zahraničí je pro nás stará Evropa EU 15. Takže spočítáme, kolik je třeba, jak je citováno, 10% nejcitovanějších článků v ekonomii v zemích EU 15, které publikovali za posledních 5 let, když to teď zjednoduším. No, to je náš benchmark. A já potom zařadím články, které vznikly v České republice, do tohoto rozložení a zjistím, trefily se tam 2 české články, které opravdu získaly ten špičkový ohlas, který má jen 10% evropských článků v oboru. To je všechno z oblasti teorie, když to řeknu jednoduše. A teď vám ukážu, tam jsou 2 minuty, tam se, že se hlásíš, Aleš, to nebyla Viktorka, to bylo 2 minuty. No máme prostě 2 pohledy, takže já vám to ukážu. Vybral jsem si obor ekonomie jako způsob sebeprezentace a sebevytahování. Proč ne? Aleš mi to nezakázal. Potom mám ještě někoho jiného tady obor. Když namačkáte si správně tlačítka v té aplikaci, tak vám ukáže v těch, a teď nevím, jestli vidíte hnědě nebo šedivě, jaký podíl, já už jsem o tom mluvil, mají jednotlivá pracoviště na získávání citací z těch 10% nejlepších časopisů daného oboru, v daném případě ekonomie. I když my bereme jakýkoliv časopis, může to být Nature, může to být i chemický časopis, ale musí být v té horní 10% skupině. Jo? Takže tady vidíte, že to vlastně generují 3 pracoviště, Sergej Národohospodářský ústav a Fakulta sociálních věd na Univerzitě Karlově. Ten zbytek to už jsou drobné, ale opět dostáváme se zpátky, musíme vědět, jak jsou ty pracoviště velká, mohli bychom tady mít počet pracovníků vědeckých, to jsme tam prostě nedali z důvodu, to vysvětlím jindy, dali jsme tam aspoň počet článků, které publikovali za to dvouleté období. A tady vidíme, že vlastně po stránce počtu článků je tady spousta institucí podobných, jako jsou ty na té špičce. Takže ten zisk toho velkého podílu, pozor, to zase velké počty nejsou, vlastně za to může ta trojice těch institucí. Naopak máme tady řadu většinou vlastně jenom vysoké školy, které sice mají hodně článků, ale vlastně ten přínos té špičkové citace je malý. Ta aplikace umožňuje to samé zobrazit ještě takhle prostorově, kde to vynikne ještě lepší. Tady prostě vidíte jako ty outliers, my to říkáme v ekonometrii, prostě ty, co jsou mimo, ne mimo mysl, ale prostě někde jinde než ti ostatní. A protože mi zbývá asi 30 vteřin, přesně minuta, tak jsem dostal navíc čas, tak teď jsem přepnul do toho druhého módu, jestli si ještě vzpomínáte, kdy se díváme na každý jednotlivý článek, jestli je hodně citován. A díváme se, tady je to napsáno, díváme se na podíly těch pracovišť, na článcích, které jsou citovány jako 10% nejcitovanějších článků v daném oboru v EU 15. Už to není ekonomie, už je to fyzikální chemie. A tady vidíme dominantní roli Univerzity Palackého v Olomouci, jejich teda přírodovědecké fakulty, pak ještě řadu dalších pracovišť. A jako ten druhý není počet článků, pozor, to je důležité říci. Tady vidíme počet článků, jejich citovanost je v té spodní polovině EU 15. To jsou ty podprůměrně, když medián není průměr, tak prostě podprůměrně citované články. Takhle ta aplikace vypadá, kdybych měl čas, jakože ho nemám, ale možná v té diskuzi, tak vám můžu vysvětlit, co všechny ty knoflíky znamenají a že na každou z videovou otázku tam existuje knoflík, kde si můžete ten svůj výstup pro svůj vlastní účel upravit tak, aby se vám víc líbil. A pak už je to jenom samá reklama, ty aplikace jsou volně k dispozici, takže to najdete na těch stránkách, které jsou tady napsány. To, že píšu blog, asi všichni vědí. A teď tady mám poslední atrakci, která vypadá takhle. To je tečka nakonec.